Ciao Dali, dneska to bude taky netradiční video a dneska to bude dubs než první díl, chtěl bych se vám poprosit o 20 lajčíků, tak pojďme, už jsem si tady nějaké označil, tak můžeme na tato. Tak, takže možná mi můžete vidět. Tak. Takže první dubs než máme za sebou. Mohl jsi to vidět? Já se ani na něho nebudu dívat, protože... Takže to jste si mohli poslechnout. A teďka. A tak dál prostě. Teďka se to mohli vidět. Get ugly. Get ugly. Takže to mohli teďka vidět. Ale u některých dubsmashů, kdyby nebudu mluvit, první vám to pustím, kdyby jakože zahrát. Už máme 3 dubsmashy ještě za sebou. Já vám to nechám poslechnout. Abyste věděli. Takže tak, to by byl ten. Dohromady těch dubsmashů mám nějak 14, 15, 16, tak nevím. To jako si myslím, že je jako hezký. Lo, a tak dál. Tak dál, lidi. Hovno vole. Kdy tohle bude další dapneš? Hovno vole. Hovno na stole. Takže tak. A to byl ten dapsmeš další. Po který máme další. Jo. To by byl další tap smash, lidi. Tak to bude rychle a tap smash. To byl Jirka Král, teďka. Jirka Král, já se Jirka vítám vás. Jo, tohle. Já se Jirka vítám vás u dnešního lajčíku. GTA 5. Jsem tu společně s Gabrem. To by byl další dubsmash, pak je tady... Hello. Pak je tady, mám tady krtečka. Hello. Tady, tak dál. A pak tady dál. Ok, promiň vás lidi, teďka jsem toho mohla nějak překlikl. Jo. A je láskavý, bo chci to, tak to byla sobka. Stačil iba jeden pohľad. Tak dál, vidíte, jak je to. Ty dubsmashy jako podle mě jsou lehké. A strašně... Jo, tohle je nejlepší. A strašně moc tě potřebuju, až mi z toho mrdá. Tak dál, mrdal mi hlavě, chápete? No bože! To by... Někdy omlouvám si, že těch dubs naši zase tak nejsou hodně. Pojď pít, vole! Pojď pít, vole!
takhle. A když tady děláte prosím těch 15 nebo 20 lajčíků. Vím, že některé dub mesiče se mi nepovedly. Rebel, vole. Pak je tady tohle. Rebel, vole. Tady máme další rebel, vole, to byl. Omlouvám se lidi, zase jsem to vypl. Takže to byl další raketák. Jo, tohle je dobré. Další dub se lidi. A pak třeba si tady vybere další. Halo. Pojď pít, vole. Zkusíme, vím, že jsou nějaké dvakrát, ale pojďme to zkusit ještě. A tak dál. Lidi, já si myslím, že jestli se vám tohle video líbilo. Jestli se vám tohle video líbilo, budu rád za like, možná teďka mi vidíte, za like, koment, odběr, buď tady 15 nebo 20 lajčíků pro další dub. A omlouvám se, že jich bylo nějak krátké blohých, nějak 14-15 dub, vybíral jsem je nějak hodinu, nevím jaké. Příště, když tady dáte 15, a i v létě třeba natočím nějaké, v bazéně natočím nějaké v létě, nebo aj na koupáku nějaký vlog, protože budou různě, teďka se budou vycházet někdy streamy asi v létě, a i tak prostě jak se koupu, že by se prostě všechno, prostě, že by vycházel aj dub smash prostě. To bylo jako dobré vodní dub smash, to ještě se mi zdá, že jako někdo to má z youtuberů, se mi zdá, teďka nevím kdo, nebo to nikdo nemá. Takže se vám tohle video líbilo, budu rád za 15, za 20 lajčíků a můžete dát like, koment, odběr, sdílejte tady tohle, abyste se dočkali druhý dub smash, jo, takže sdílejte. A já nevím to, co dál, tak jestli vám tohle video líbilo, dejte 15 nebo 20 lajčíků pro další díl, tak čau věc lidi.